Jazyk připravit. Rukama. Pozor! Jo? Pozor! Všichni. Teď! Já tam hezkou videu, to musíme to... Pane Mlazka! Mistrouši, jeď! Jeď, mistrouši, jeď! Pedráku! Pedráku! Dělej! Pedráku, žel! Zlobej! Pedro! Dělej, dělej! Nebudeš doma teď jít? Lízej pořádně! Jo. Jo, Pedrák má míň. Tak tady dva. No to jo, určitě. Byl první. Tak to položa dojeď. A co ty nebaští? Matěj, dobrý. Nechodí Takže kam. Petrouví, první Petrák. Nemám malý jazyk, no. Komunikace nebyla.